Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 4, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. No, tak nejdříve, než se k tomuhle dostaneme, musíme si přečíst zadání slovní úlohy. Verča se jmenuje Poledníčková. Jana má příjmení o čtyři písmena kratší. Kolik písmen obsahuje příjmení Jany? Zkuste vymyslet, jak se Jana může jmenovat. Velice zajímavá úloha. Tak, co vím? Verča. U verči vím, Jenomže se jmenuje Poledníčková, takže musím písmena pěkně spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zapíši 12 a teďka s názorním na ose vezmu si pravítko. 12, kde to je? De za desítkou 2, takhle. Nyní si vezmu to pravítko, a podle pravítka krásná přímá čára od nuly až 12. Pravítko odložím, ještě zapíši hodnotu a jdu na Janu. Tak, co pak víme o Janě? Jana, že má příjmení o čtyři písmena kratší. Kratší znamená méně, to si zapíši. O, čtyři méně. Čárka, háček. O jeden, o dva, o tři, o čtyři. Méně. Tak zase pravítkem. A přímá čára, ale jak? Od nuly kam? To nevím. To vypočítáme. Tak. Jakým příkladem to vypočítáme? No, 12, o méně odčítám, o čtyři méně odčítám 4. 12 minus 4 rovná se, rovná se 8. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to tak. Tak se podíváme na otázku, kolik písmen obsahuje příjmení Jany. No a napíšeme odpověď. Příjmení Jany obsahuje osm písmen. Tak je to věta, na začátku velké písmeno. P, pří, jaké i? Měkké, je to měkká souhláska. Pří, j, me, ní, slabý kuní, n a měkké i. A pozor, něco musíme doplnit. Háček, příjme ní. Jany, to je jméno vlastní, takže velké písmeno, já, ja. ni, tvrdá souhláska, tvrdé i, kdyby tam bylo měkké, tak to čteme janí, a to ne, jany, obsahuje, o, b, sa, hu, je, tečka na nesmím zapomenout, kolik jsme vypočítali tady? Osm písmen. Ve slově písmen, jaké je tam i? Tady máme slovo písmen. Dobrý. Takže je tam měkké, tak i my musíme napsat měkké. Není to ve vyjmenovaných slovech. Písmen P, I, S, M, N. Písmen. A na konci věty tečka. A tady ještě něco bylo. Zkuste vymyslet, jak se Jana může jmenovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, zkoušejte. Novotná, Nováková, Přibilová, Hradecká, já nevím. Zkuste to.